Říkajte si hráku tři, ale jo? Je tady hrozný hlub, že se neuslyšíte. Hra! Vleze a zpátky ne, vidíte. Yeah.
Kam jste dali ten šroub, vole? Asi novej. Sorry. Já už jsem dodal tři letos a nemám ani jeden. Vole, a jestli ho vyndáš z kapří, vole, tak to je podvod. Tak novej. Takhle novej, to je? No. Tak jo. Tak hra. Tak dlouho mi to dojde, tohle kopenom, ty vole. To je fakt, ty vole. Ale tak dva balony mi šáte. Ale kopne tady do mě. Tak tady se. No a furt, tak tady pokud. Kole, tak poslední, ale. Já bych chtěl jeden. Hra! Kaťák! Hra.
dráhu nebo co to je, až příští weekend. Ale se to rozhodnout. Je úplně skoro rozhodnout. Dobrej. Ale to je to tady vždycky, no? Sundám to, vyndám za